Tak, vibrovací tlačítko v kontrolním centru. Nevím, jestli jsme ho tam nechali nebo nenechali. Ale pokud tam je, tak by mělo začít fungovat po aktualizaci všeho v Cydia. A pokud nemáme, vytvoříme. Jmenuje se to nastavení. Jsme říkali Quick Activator. Q. A buď to chceme nahoře, jo, buď tady takový, nebo dole takový, že to prou je horní, shortcuts, no a teďka, že tady přidat nový, pokud nemáme, já už mám tady, takže tady se nám vytvoří takový s hvězdičkou, tak tam klepneme. Musíme si vybrat tady ten glip. Samozřejmě tam vibrování nemají, tak jsem vybral buď RSS, to tak vypadá, že to nepoužíváme, nebo Spotify, taky nepoužíváme, tak jsem vybral Spotify. Tak kde ho mám, tady už Spotify. A teďka... Aha. Tady je Use Flip Switch Glip, to znamená, že on nám ho u těch základních, on si ho jakoby stáhne, tak zkusím. Aha, no vidíte. Tak máme krásný glip. A akce, no ta se ale nejdřív musí vybrat, že když začínáme, tak to tam nebude, takže nejdřív vybereme tu akci. A skočí nám to do normálního aktivátora, teďka vybíráme, chceme, že to je přepínač, tak jdeme tak nějak dolů, hledáme, až dorazíme do profily, ringtony, nastavení, tak ještě dál. Switches, to může být buď zbalený nebo rozbalený, switches a ve switches hledáme, že jo, vibrace, aby tam byla fajfka. Hotovo, odcházíme. Teď by nám mělo fungovat tohle. A ještě hold action znamená, když se to přidrží trošku díl, tak chceme, aby nám to skočilo do toho nastavení, do té sekce, kde to je. Takže víme, že vibrace je pod sekcí zvuky, takže jdeme teďka dolů, to bude trošku blíž. Ringtony nastavení, to bývá většinou zbalený, takže tady nastavení settings a tady, že aby nám to skočilo open settings to, takže otevři nastavení do té sekce, takže otevři nastavení do sekce zvuky, hotovo, bude tam fajfka, máme to tady, že to potvrdíme, tady můžeme tento switch přeprout. No a mělo by to fungovat hned, takže vyjedeme si ze spodu, bude poslední, no, mám ho tam bílej, že vypnu, vibrovat by nemělo, zapnu, vibrovat by mělo, no a když ho chci dole, tak to prou, že jsme říkali, vyjedu si radši ven, ať vím, kde jsou, Quick Activator, Quick Launch, to říkají těm spodním, tak těm. Shortcuts jsem se udělal takhle, takže to jenom změním, vyberu si to tam, jakože mám to tady, akce, mám fajfku vibrací, tady budu mít fajfku sounds, use flip, tak udělám to, paráda, už by tam měl být, jo, takže zmačknu dlouze, boom, skočí mi do nastavení, zvuk, jo. Dám to znova, že jsem tam něco zmáčkl. Podržím a zmáčknu. Jsou zvuk nastavení, pokud to chci jenom vypnout, že jo, měl by zmizet ty zelený hajzlíky, když tady odsaď odejdu a vrátím se tam. A nebo to zase ještě udělám odsaď. No a jsou vyplý. Takže tak.
Máme krásně nastavený. Nejlépe v obou řádcích, že? A kde nám to víc vyhovuje. Můžeme to mít a můžeme tam mít cokoliv jiného. Můžeme tam mít aplikace, že já tady mám poznámky a rádio. A jinak tady bychom měli mít ty základní, no. Zamykání třeba, aby jsme nemuseli mačkat ten horní čudlík, tak si sem dáme uzamčení. A vlastně já ho mám nejradši tady, ale tak tady je tady.